Ty jsi to vyzkoušela teda hodně. Co bys si doporučila nám třeba, co běžně v českých ložnicích se neděje? A co je dobrý? Deepíčko. Čeho? Deepíčko. Deep throat. Já nevím, že se tomu to říká deepíčko. Penetration. Počkej, to jste teďka... Aha, počkej, double penetration, tak vysvětlit to tím, co neupřádám. Jeden no, penis. Ano. Pikachu. A druhý do zadečku. Takže a třetí třeba do pusy. Dobře, takže potřebujeme o několik chlapů navíc na to. Bohužel v tomhle ohledu teda budeme muset ještě schánit. Třeba nějaký kámo, že by stačilo.